Věrný škrtič, Miloš Kratochvíl. Nejznámější drzer hadů, pan hlavatý středníček, mi dal jednu zvláštní radu, kup si hada škrtiče. Jenom málo který z tvorů se tak tulí k člověku a svou kůží plnou zaru je doplňkem k obleku. Na všechny slavnostní chvíle si pan krotitel hlavatý uvazuje do košele krajtu místo kravaty. Krajta navíc krotitele spolehlivě ohlídá, sleduje bystře a bděle, co její pán povídá. Když zaslechne, že už mele, to se říkat nemusí, i hned pana krotitele nenápadně přidusí. Rytířův duch, Jana Rytová. Půlnoc běh hradbu běží, síček houká, chlup se ježí. Vítr z kuční kvílí duje, duch z obrazu vystupuje. Nebohý rytíř zapletý, za své činy byl prokletý. Duch škobrtá pocit vyří, vzdychá, heká, potom zuří. Nebaví mě jsem tam courat, raději ho měli zbourat. Přes 300 let jsem tam chodit, kdo mě přijde vysvobodit. Kohout třikrát zakokrhal, měsíc na nebi se schoval. Vytratil se duch, zbyl po něm jen puch. Bajka, Miloš Kratochvíl. Zbláznil se koz do kosice, láska ho tak umátla, přestal zpívat na osice a začal si hrát na datla. Jenže stromy nejsou z vosku, jak poznal ten najma, teď má těžký otřes mozku a už ani nespívá. Sedí v trní, jen se chvěje, hlavě bzučí tisíc vos a kosice, té už pěje na osice jiný kos. Z toho plyne poučení, když si člověk nebo pták hraje na něco, čím není, tak dostane na zobák. Popelka, Miloš Kratochvíl. Ze všech holek v naší čtvrti je nejhezčí Ester. Maminku má hodně přísnou a je ze tří sester. Tatínek je popelářem, takže je věc jasná. Utrhl jsem 3 oříšky, ať je holka šťastná. Třískla šotrem do oříšku, jednou, dvakrát, po třetí, ve dvou byla zdravá játra, z třetího prach vyletí. Žádné boty, žádné šaty, ani nitka zlatá. Zuří Ester, zuří máma a ještě víc táta. Prskal steky, kolil oči, zaplály mu tváře. Ty si budeš dělat čouvky z dcery popeláře, tak skončila moje láska v pohádkovém městě. Popelář mě s kukavozem honil 2 dny po městě. Podle televize, Miloš Kratochvíl. Televizní programy, to je nadělení. Jestli to tak půjde dál, tak celý svět změní. Změní nejen člověka, i zvíře, či brouka. Změní prostě každého, kdo se na ně kouká. Špaček z bodky sledoval, pořád vařte s námi, tak si chtěl dát žížalu, želé s jahodami. Žížala však viděla spoustu akčních filmů, to však Špaček netušil, když nic letěl z nímu. Na závalku vypukla neskutečná rvačka, v níž žížala poprvé uškrtila Špačka. Malá zmoklá slepice, Jiří Žáček. Koko, kolegyně, kamarádky z ulice, ještě na to myslím, že jsem zdála se mi včera, že jsem malá zmoklá slovice. Koko, kolektivně, seděla jsem na hřadu, snášela jsem, dákala jsem pronikavým kvočím hlasem, když měl kohout poradu. Koko, koncem týdne, přišel se vám puť, popadly mě silné dlaně, zítra budeš na své tady. Zkrátka hora, dobrou chuť. Koko, kolegyně, Katko, Hanko, Alice, upřímně mi odpověste, taky se vám zdá, že jste malá zmoklá slepice.